Královéhradeckém kraji už začala série výstav středních škol a zaměstnavatelů, kterou pořádá Krajská hospodářská komora. Je to výstava určená především pro žáky 9. tříd a jejich rodiče. Samozřejmě ta akce je konaná s akcentem právě na ty technické profese, takže samozřejmě tam se snažíme vyzdvihnout ty profese, které jsou aktuálně na trhu práce velmi žádané a nedostatkové. Tady vidíte záběry z loňské výstavy. Postupně navštíví všechna okresní města. Prezentují se tady nejen školy, ale i firmy, kde mohou absolventi do budoucna najít uplatnění. Děláme to proto, abychom provázali obory středoškolské s uplatněním těch jejich absolventů potom na trhu práce. Proto to nejsou samostatné výstavy středních škol, ale jsou tam zapojeni i zaměstnavatelé, kteří se na té akci taky prezentují. Jednou z takových firm je například firma Proma Reha, která má svůj výrobní závod v Meziměstí na Náchodsku. Světově úspěšná společnost, která se zabývá výrobou zdravotnického vybavení, tedy například takovýchto moderních postelí do nemocnic. V příštích letech plánujeme expanzi firmy a tudíž budeme potřebovat minimálně dalších 50. A profese, které jsou pro nás nejdůležitější, tak jsou určitě lakírníci, strojní zámečníci, a potom asi následují svářeči, elektrotechnici, ale i skladníci a montážní dělníci. Dlouhodobě se mluví o tom, že chybí technické obory. I proto Královéhradecký kraj poskytuje stipendia studentům, kteří se rozhodnou pro jejich studium. Ukazuje se, že u některých oborů ten vliv příliš vysoký není, ale u některých oborů naopak si myslím, že ten nárůst se dá zaznamenat a jsou to speciálně obory, které nějakým způsobem souvisí se strojařinou, s elektrotechnikou. Takže tam si myslím, že ten posun už je trošičku znát. A tak se nechte na výstavu středních škol a zaměstnavatelů pozvat postupně do Náchoda, Rychnova nad Kněžnou, Trutnova, Jičína a nakonec do Hradce Králové.